Żeński regiment i Mahergot sakrament, to są chlapcy jako pany, paśni je jak malowani. Żadne bazy nie zna ich, wesele si zbiwa ich. Pietatrzycakicy, chlapcy jak kokiet, na was byłam wždy. Když jste maširovali, všechny pany plakali, pětatřicátníci, navraťte se zpět. Ten plzeňský regiment, jim Hergot sakrament, vesele vstříc smrti kráčí, třeba z doma hořce pláčí, pro svého ze zlata, ta plzeňská děvčata. Pětatřicátníci, chlapci jako květ, na vás byla vždycky radost pohledět. Když jste maširovali, všechny pany plakali, pětatřicátníci, navraťte se zpět. Ten plzeňský regiment, Himmel, Hergot, sakrament, vesele vří smrti kráčí, třeba z doma hořce pláčí, pro své ochyce zlata a plzeňská děvčata. Pětatřicátníci, chlapci jako květ, na vás byla vždycky radost pohledět. Když jste maširovali, všechny pany plakali, pětatřicátníci, navraťte se zpět. Když jste maširovali, všechny pany plakali, pětatřicátníci, navraťte se zpět. Patrola Šlape, to a její pětatřicátníci živě ve studiu. Dobrého rána na dvojce, pánové, děkujeme mnohokrát a těšíme se na další píseň, která ještě v dobrém ránu na dvojce zazní. Pětatřicátníkem Petr Kotrla, náš redaktor, není. Mám za to, že moje 32 není ještě úplně tak star. Netroufám si typnout. Podobně z Vesela si rozhodně také musel prospěvovat, když se vracel od muže, o kterém natáčel následující reportáž. Celý tento týden natáčí reportáž o zajímavých sbírkách a sběratelích a tentokrát se vydal do filmového prostředí.